Předvánoční setkání neprobíhají jen v kulturních domech, ale v Kravařích, dokonce i v městské knihovně. Akce je určena především pro věrné čtenáře knihovny, to znamená pro ty, kteří do knihovny docházejí už třeba i několik desítek let. Pro ty, pro které je knihovna nepostradatelnou a která je součástí jejich života. Tento den byl odměnou pro všechny věrné čtenáře. Do programu byla tak zařazena fotoprezentace spojená s rokem 2012, při které všichni místní čtenáři mohli zazpomínat na proběhlé akce. Mnozí z nich se na fotografiích i poznávali. Představena byla také sbírka nálezů. Některé z nich byly opravdu kuriózní a hosté se tak přesvědčili, co vše je možné v knížkách najít. Už od minulého roku jsem se rozhodla, že budu shromažďovat všechno to, co v knížce najdu. Myslím tím záložky, které najdu v knížkách. Najdeme tady svaté obrázky, jízdenky, seznamy, nákupní seznamy, sponky do vlasů, pohlednice, fotografie, dokonce tady byl nalezen i studijní průkaz. Nalezli jsme jednou také peníze, ale ty musely být samozřejmě vráceny. Respektive ten čtenář, který si je tam uložil, si pro ně přišel. Díky této akci mohli čtenáři rozšířit také svou domácí knihovnu. Čtenáři si také mají možnost vybrat z nabídky levných knih jako vhodný vánoční dárek, bych to tak viděla. Nad kávičkou a něčím dobrým poté všichni zazpomínali na uplynulý rok a sdělili si další tipy ke čtení. Tato akce je vždycky velice úspěšná. Čtenáři se na ní celý rok těší a pak na ní celý rok vzpomínají. Mám z toho obrovskou radost. Z Kravař Markéta Jiníková.